Luke, slyšíš tu epickou hudbu středověku? Ano, slyším. To je parádička, co kámo, ty jsi normálně naverboval v minulém díle, když jsem tady nebyl, ty další vojáky koukám. Parádička, dáme pánové, vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru. Mountain Blade Bannerlord, samozřejmě. Ty jsi mě tady bouchl po ramenu, jak kdybys nevěděl odpověď, ty vado. Každopádně, Ríšo, my jsme v minulé epizodičce naverbovali 22 vojáků do naší skvadry. Ano. Ukážu vám tady naši party, která se činí již 22 vojáků, kteří jsou připraveni pro nás zemřít. No jo. Tak to je lahoda. Jako máme tady Pinterose, což je synek, kterého máme doručit do vyrabované vesnice. Dobře, takže máš vlastně úkol. Což ten úkol rozhodně nesplníme, protože se ukončí asi za 2 nebo 3 dny, já se potom podívám. Mm-hmm. A na začátku bychom si mohli povylepšovat vojáky. Tady ten mark no, znamená to, že vlastně můžeš si vylepšit vojáky, že jo? A máš na výběr většinou, já nevím, ze dvou nějakých těch, podle toho, z koho to je, jo? Máš třeba lootry, tak ty si můžeš prostě potom z těch prisonerů tak dát vlastně do svých vojsk. Já vím, já jsem viděl minulý díl, tam jsi to říkal. Ale z těch jak kdyby lootrů, tak můžeš jak kdyby teprve na nějaké základní jednotky a potom se můžeš vybrat, já nevím, jestli chceš prostě lovce z nich, nebo jestli chceš prostě strážce tábora a tady tyhle z ty věcičky. Jasný, máš dobro pracovaný celkem. Docela podstatné zmínit, že taky ve hře proběhlo vlastně teďka 2 hotfixy, jo, určitě stáhněte, jo, jestli hru nemáte jak kdyby danou na aktualizaci, tak si to určitě aktualizujte. Možná ve hře bude pár chyb, už jsem tam nějaké našel, je to takové docela bídné, třeba že u obchodování jsem nemohl vlastně prodávat věci, hra se mi zasekla, vypnula se mi až na plochu. Tak snad to nebude dneska ten případ. Nicméně pojďme si tady vylepšit ty imperiální rekruty a dáme si tady. My máme tady imperiální infantrymeny, což jsou normální vojáci, že jo, na pěchotu. Aha. A potom tady máme 3 lukostřelce. Já bych to viděl, že si zvětšíme počet lukostřelců, protože dneska bych vám chtěl ukázat totální ovládání skupin vlastně vojákům. Hezky pěkně, dobře. Lukine, já se chci jenom orientovat, Orientuj se. Teďkon, mapa. My jsme byli tady, kde pak to je? Jo, jasný, tady je Poros, ano. Tady jsme byli v Porosu. Jasný. Já jsem pomaličku začal cestovat. Na sever. To čekal. Přesně tak, protože úkol v minulé epizodě vlastně mi nabídl jeden týpek z Porosu, že ho dopravím někde přes 2 města, myslím, že jsme cestovali. Ano. Přes tady Likaron a potom jsme cestovali do, mám pocit, kde to bylo. Kde pak to bylo? Někde tady, myslím, že ta Mizea, nebo ta, jo, tady to byla, ta Umbrella. Ano, no. Tak jasný. Do Umbrely jsme cestovali, on chtěl jak kdyby doprovodit. Jasně, protože on měl obchodníky, ano. A měl cenné zboží a já jsem ho měl doprovodit a dostali jsme za to, tak, myslím, že litr. A kam s ním dovolíš teďkom, do té vypálené vesnice? To už je splněné tady ten úkol a teďka tady máme quest, kdy máme vlastně Family Feud, nebo Feud, nebo něco takového. A vlastně v té misi, my jsme tady řešili to, že tady toho týpka máme vlastně nabrat ve vesnici Akragora. Ano. Jo, tady toho, kterého tady máme, protože on měl problémy tady v téhle z té vesnici s někým, protože zabil nějakého příbuzného, odmítal zaplatit peníze nějaké za to, že jak kdyby ho zabil. Ano. A proto se chtěl přesunout do té Anvanzition, nebo něco takového. A tak si tě chtěl zaplatit. A tak si mě chtěl zaplatit, abych já ho tam samozřejmě dopravil bezpečně a domluvil s rodinama vlastně tady v té Anvanzion, aby... Jak se to přesně jmenuje? Avancinton. Tak, aby tady v téhle z té vesnici mohl poklidně žít. Dobře, ale já vím, že ty jsi vychcanej, takže ty ho předáš zpátky do Akragora, tomu frajerovi, a necháš si za to zaplatit dvojnásobek. Kdyby to takhle tak šlo, tak by jsem to samozřejmě... Počkej, to nejde? Nejde to udělat. A dobře. V minulém díle jsme řešili problematiku toho, že tady Avanzion, když tady zajdeme blíž, ano. Tak tady máme vlastně napsané, že vesnice byla kdyby vykradená. Ano, ano. A je tady hrstka duší, která prochází, jak se tomu říká, kruci? Domy? Domy spálené, tak, tak, jo, tak. Jo, chápu, jasně, dobře, já ti děkuju za nějaký jako uvedení. Přesně tak, je to uvedeníčko. Z té mapy, každopádně ty se teda v budoucím díle se chcem dostat na sever, jestli to chápu správně. I v tomhle tom díle se chcem dostat ještě na sever. Ještě v tomhle to přesně tak, protože tady toho synka za vlastně 2 dny, tady ano. Máte time remaining, které nám zbývají do dokončení toho úkolu. To vůbec není špatný, jako tady. Když to nesplníte, tak vlastně ten úkol prostě nesplníte. My to nemůžeme splnit, protože ta vesnice je vyrabovaná. Museli bychom ještě 2 dny čekat, klidně tady můžeme počkat, ale myslím si, že to stejně vůbec nepomůže. Jasný. Jo, jasný. Takže si toho týpka necháme prostě u sebe a bude jasný. To jak kdyby náš týpek v podstatě. Jasný. Bohužel náhoda, takhle to je. Jednu náhodu jsem si připomněl Kingdom Come. Jsem měl jít na popravu a samozřejmě jsem se na to jako
vykálel. Mm. Oni ho popravili a už jsem to nestihl zachránit, takže... docela blbíčku, no, že? Takže dneska na Víš, sever. Dneska jdeme na sever, do severních krajů plných mrazů a... Super. Spocených hrudníků, nebo něco takového tam, jsem ne, tam říct. Spíš budou zvražený ty sople u nosu. A palce, samozřejmě. Tak jo. No, pojď. Tak jo, hele, prosím tě. Rád bych ti vysvětlil další věci, na které jsem přišel v průběhu budování tady té věci. Když tam dojede, klidně povídej, kámo, to bude jo, asi. Já tady klidně dám triple time, vlastně ovládáš čas, vlastně ovládáš 1, 2, 3. Mm-hmm. Jo, je to mega chytré. To asi nemusí, zatím můžeš vyprávět, kámo. A už jsme ve vesnici. Wow. Nicméně, rád bych ještě vysvětlil vlastně tady dole, máte influence, když se připojíte k jakémukoliv království. Ano. Tady třeba my se budeme chtít teďka připojit k tomu, k těm Šturgiánům. Ano. Což jsou vlastně něco jako Severani, jo, geologicky. A vy si vlastně u nich budujete reputaci, nebo respektive influence, který později můžete využívat na různé akce, jako je prostě, že si k sobě můžete vzít skupinu druhého vojáka, nebo aha, nějaké tady ty věci. Tady už začíná být ta politika, kdy ty pro ně děláš službičky a oni pak pro tebe dělají službičky. Jasný. Vybudovat... Což se ti hrozně líbí, že? Já samozřejmě ve svém singleplayerovém světě, kde jsem vlastně si hru zkoušel, tak tam šlo vlastně o to, že... Já jsem si budoval influence, jo, měl jsem nějakých už 30 influenců, abych nekecal. A pak jsem jednou šlápl vedle a měl jsem influence minus 20. Takže ti vyhnali celá, z města. Celá frakce mě nesnášela. Aha. A musím si dávat na ten kůdeřskou pozor. Takže slavý, kámo. Jdeme do vesnice Alov a pojďme tady splnit nějaké kvestíčky, jestli tady něco bude. Máme tady More of Alov a Escortion by Deserters at Alov, takže jasný. Tady máme kdyby pomoct proti dezertérům. Pojďme si tady s týpkem promluvit. Ukážu ti zimní vesnici, je to luxusní, epické, to je lidičky, koukejte. No ale zatím to vypadá na podzim takový. Bude se jmenuje Mor, kámo. Ty jsi dobrý Mor. Hele, neviděl jsi Mor? Dobré, jsem Lukas, prosím tě. Jo, a on tady říká vlastně, že... Jasné, tady většina lidí tady z této vesnice, tak jsou obyčejní farmáři, jsou to nějací, jak se tomu nadává, craftsmeni prostě. To ždělnici, jo. Vyrábí tady no, přesně no. Nějaké věci a... Neumí se bránit jednoduše, asi. Ano, neumí se bránit a prostě hovoří, přichází za mnou prostě mi tady něco říkat. A teďka tady, co pak to tady máme? Jo, slyšel jsem o tvém problému, jaký je to problém. Jestli umíš bojovat, samozřejmě hodila by se mi pomoc. Je tady nějaká skupina dezertérů, která kempuje blízko odsud. Mm-hmm. A samozřejmě chodí sem každý týden, nebo respektive párkrát do týdnu. Víkendu, aby jsem získala, jo, jo. Nebo no jasné, jasný, prostě, aby jasný. Do týdnu, aby jsem, zrádlo. Přesně tak, jo. Aby tady získali a prostě dokonce nějaké... Dokonce zabili, vole, dva vesnice, jestli to čtu dobře, když jim to samozřejmě nedali, tak zabili dva vesnice, když se jim někdo rezistnul, tak se nás týpek chce zeptat, jestli bysme mu samozřejmě nepomohli, takže how can I help? A Borec tady, jasné... Počkáme si na ně ve vesnici a uvidíme, jakože já se k vám připojím a tady tyhle ty věcičky. No super. Takže hnedka pojďme. Takhle zprvu bitka pro mě, děkuji. Přesně tak. My na ně nachystáme pastičku. Oni sem chodí každý týden. Určitě. A my tady počkáme. Já bych povesil. My si na ně počkáme. Já bych je povesil jako piráty. Jak největší sráče. Tak jo, parádička. Máme tady teda misi, kterou jsme přijmuli. Pojďme se tady podívat na tu severskou vesnici, která je na přechodu zimního a letního biomu. Vidíte už jehličnaté stromy tady všude. Je to prostě... Je co pěstují luke, to je chmel? Vypadá to jako chmelíček, no. Vypadá to jako chmelíček nebo možná nějaký ještě další surovina. Asi možná... to zlámeš všechno, když tam budeš jezdit s tím koněm docela. No tak dobře. Ale já mám, tady tohle je ten cinek. Jo, jo, to je jasný, ten Pinteros. Jasný. Ty ho necháš běhat za tebou, jako by. No on je náš guard, jak kdyby. No tak jako... On je náš panoš. Jo takhle. On je náš vodonož. Ano, a žrádlo. A když si prostě půjdeme na záchod, tak nám donese papír, chápeš? Jo, jo. Je to možná takový... Větře... No, nevím, jestli je tak loajální, ale samozřejmě možná by mohl být. Každopádně dozvěděli jsme se tady tohoto týpka, že tady máme počkat, než přijdou samozřejmě no, lidi. Podíváme se, kolik máme jídla, máme 21 jídla, morálku máme taky dobrou, čekáme na ty lidičky. Jo, to může dát takhle čekání, jo, parádička. Jasné, čekání v té vesnici. Oh jej, deserted party. Deserters party a máme tady soubojíček. Výborně, kdo jsi ty? Že tady jak kdyby nám odporuješ nebo něco takového.
Radši nám připrav nějaké stříbro a víno. Jasný, já bych se s ním asi nesral rovnou, ne? Možná. Jo, určitě ne, určitě. Pojďme na to. Tak a máme tady samozřejmě soubojovou lokaci, nebo respektive tady tu nabídku, jasně. Nabídku, přesně tak. Máš lehčí jako na jako vítězství, decentně, že jo, jako. No, jenom asi chlup, my jsme ti červení samozřejmě. A máme tady 22 vojáků u sebe, on nám tady dává 6 svojich, jo, tady ten mor, týpek mor. Jasně. A my můžeme buď vyslat jednotky, nebo zaútočit, já bych zaútočil a ukážeme si ty příkazy, protože, dámy a pánové... Tak tohle to ti nezávidím, přítel. Boj ve tmě není moc dobrý, dívejte se, nezávidím. Jedničkou, infantry, přesně tak, dáme si trojku. Shield wall, označíme si takhle, stiskneme dvojku, což jsou lukostřelci, dáme movement, trošku si tady couvnu, dáme sem, takhle, ono to teďka není moc vidět, jo, já bych zvýšil možná gamo, abyste to aspoň vy viděli. Ne, gamo, to bys podváděl, to nemůžeš. Ale ti lukostřelci prostě, my nemáme žádné lukostřelce. Jo, no, jsou, oni přiběhli, víš, oni byli vzadu schovaní, oni se šli vyčurat ještě. Jo. Každopádně měli bychom tady mít nějaké týpky, které na nás útočí, jsou to prej dezertéři. A uvidíme, jak se nám to vybrbí. Jako vůbec nic nevidím, jo, to je pointa celé hry. To nevadí, ale oni chtějí zautočit na nás, my jsme obránci, takže to máme tu výhodu, že jo. Takhle jsi mi to vždycky říkal ve War Thunderu. Přesně tak, oni musí na nás zautočit, nebo respektive oni chtějí. Luky nejde na láka teď momentálně. Vpravo je ta vesnice. Běž si podívat do té vesnice, kdyby náhodou, já mám takový zlý tušení, vole. To je jenom barák z jedné vesnice. No to je jedno, tak víš co. Jako kdyby, aby tam nevojížděl manželku toho... A už, jo, už se to blíží. Jo. Už se to blíží. Tak jo, lukostřelci začali střílet. Tak. Hold fire at will! Tak pěkně. Jo, fire at will, hoši. Pěkně. Tak, se označíme infantry. Vpravo, Luky jsou. Už naběhli. Už je vidím. Krásná vráce. Ty vole, jak jsi najel. Tak, parádička, přepneme si na sekírku. Oni už utíkají. Tak, dodělej jich co nejvíc, protože samozřejmě... Pokud toto mě mrzí, lidičky, že je tma. Že je tma, ale neboj se nic, jako samozřejmě stihneme ještě další a ukážeš to pořádně. Určitě. Tak, dodělej co můžeš. Ty vole, jako pěkný kopíčko dozad, tom jsem viděl, jak to propíchlo tu klíční kost, samozřejmě další. Určitě, jako je to mega mazec, oni přes náma se schovávají, protože... Já bych ho hodil to kopí, nemůžu hodit? Nemůžu, to není kopí, to je... Oštěp, nebo... Ne, počkej, to není oštěp, je to kopí. Jasný. Tak, my jich tady samozřejmě můžeme zabít co nejvíc, jo, ale... Jako, dobré políčka. Víš co, je to jenom, že tím, jak kdyby tady vlastně si skýlíme jak kdyby věci. Já si to ukážeme si to, až bude světlo, protože. Však ono se trošku rozednívá, že jo. Takže... Máme tady vítězstvíčko, zranili nám jednoho člověka, nebo respektive jednoho nám zabili a jednoho nám zranili, to jsou wounded tady lidi. A my máme levlíček do pole arms, výborná práce. OK. Jo. A nám to teďka psalo, že. Když je nepřátelské jednotky jak kdyby blízko, tak nemůžeme samozřejmě ustoupit. Jasný. Máš tu samozřejmě povýšení jednotek, jsem si všiml. Určitě, povýšíme nebo ponížíme. Tak, dáme si zase imperiální archery, protože potřebujeme mít střelectvo jak svině. Je to hodně důležité i do budoucna. Jasný, aby se načal nejdřív, než se k tobě dostanu. Dívej se na ten lutíček, jo? Jako pěkná práce, samozřejmě. Máme tady 14 koní, jo, třeba, kdyby to tak jako zajímalo. Nějaký Sturpen Horse. A hlavně oni máš harpůny, že jo, na ryby. Můžem házet. Ne, to můžeš házet. To je jak kdyby oštěpán. Když si řekneš, mám chuť na salmona prostě. Že by. Tak, paráda. Máme teda splněný quest, jdeme tady za týpkem a uvidíme, co nám samozřejmě nabídne, protože on nám určitě bude chtít. Ty vole, 900 denárů. Denárečky, to já velice rád slyším. To je hodně nebo málo? Na to já slyším. 900 denárů, no tak za to si koupíš třeba slušného koně. Ne, slušného, ale koupí si koně. Jasný. Tady v té hře si může koupit i osla, jsem zjistil. Jo? Tak to bys jim smoh, jako... Určitě v nějaké epizodce, dámy a pánové, pojedeme do bitvy na oslovy. Určitě bych to tak jako plánoval, jestli to jde, nebo jestli to není někdyby jenom... Jasný. Jako třeba ovce, jo, nebo že ho popravíš kráva, potom na maso. Přesně tak. Každopádně můžeme si tady vybrat pro naši čest, jestli chceme si vzít peníze, nebo to, jestli si chceme vzít půlku. A nebo jestli si nebudeme brát peníze a on prostě bude na nás jak kdyby víc šťastný. Tím že? Se ti samozřejmě zvýší tvoje reputace. Zvýší se nám reputace. Jasný. A influenza tady ten. Co dáváš ty? Jako, já si peníze. Potřebujeme peníze. Jasný. Ze začátku potřebuješ vždycky peníze. Jasný. Takže získali jsme tady jeho vliv, se nám increasenul, jo. Tady se podíváme, tak tady máme relationship, což je vlastně vztah s tím týpkem a máme tady 5 už, takže parádička jako. Takže parádička, můžeme tady prodat nějaké produkty.
tady ty filtry, to je úplně luxusní věcička. Na to, než jsem přišel, tak mi to taky trvalo. Ty harpůny dávají hodně velký damage. Jo, Pierce damage 67 je tam. A ty to nepoužíváš ale, že jo? Já to nepoužívám zatím, ale je to dobré. Je to dobré. Tak, já se tady podívám, jestli tady nemáme nějaké nové věcičky. Něco, nějaký ohoz na sebe. Lepší než máš ty. No, ale nevypadá to. Tady by se mi samozřejmě, jak jsi zdal hůda hnedka na hlavu. Jo, musí být. Tak nic, tady tohle stojím teda prodáme. Nám to dá 100 pade. Potom tady prodáme jim těch 14 koní asi. Jakého máme my koně? Jo, my máme úplně toho samého. Výborná práce, prodáme jim 14 koní. Dívej se, jak prostě ty peníze nám jenom tam... Pojď, tady naše ovce, musíme ji potom pojmenovat na naší vesnici, jestli někdy budeme mít vesnici. Já jsem to říkal v minulém díle, že prostě ji musíš pojmenovat ty. Já ji pojmenuju určitě. Protože ty jsi prostě tady kápo. Jo, a já hlavně čtu ty jména, víš co, všude, takže... 771 máš dostat, pěkně. Jo, ne, pěkně. já spíš přemýšlím, jestli... Toto dává damage 60, ale toto je kdyby delší. Tady hodně záleží na tom, jakou máš délku zbraní. My tady máme to kopí ze začátku, tady to kladivo prodám blacksmithovské, protože to vůbec nemá dosah. Tak, dostaneme 700 pade, samozřejmě prodáme, jo. A on tady vlastně už nemá jídlo, že jo, to jsme se dívali. Tady nemá, a tady víno a tady tyhle ty borůvky. OK. To byla první severská vesnička teda. Jdeme do Visibrodu, jo. To je něco jako uherský brod, akorát Visibrod. Akorát, jo, tady třeba nemáme nic, ale možná bychom tady mohli vermnout jednotky, kecáho nemohli. A jak si zvýšíš maximální počet? Maximální počet si zvýšíš levlama. Levlama? Maximální počet si zvýšíš levlama, proč mi to tady ukazuje skupinu? Protože se mi tady týpek nabídnul, že ho můžu přijmout do skladry, jasný. OK, pojďme tady do, jak se to jmenuje, Rišo, teď? Tak, teď Uriska Skahala, Skásl. Skásl, jo? Uriskala Skásl. Tak, přijdeme k bráně a hejlujem tady gardum. Hejlujem? No, řekneme prostě zdár, kámo, to jsem já, jo, Lukas. A on nám samozřejmě otevře. Asi. Tak, požádat o vstup do hradu, OK. Toto už je teda, jakoby to není village, jakože tady tohle vesnice. Tady tohle je pevnost. Toto je pevnost. Tohle je pevnost. Máš tady jakoby tři druhy. Máš tady vesnici, máš tady pevnost a máš tady hlavní město. Takže pevnost je takový jako spíš vojenský útvar, ne? Pevnost je přesně tak jak říkáš. Pevnosti můžeš nechat jednotky, když se tady podíváme, když si to rozebereme. Tak každá pevnost tady má třeba dvě vesničky k sobě, jo? Nebo, jasný. Tady je to nějaký týpek klan Vagirovink, nebo něco takového, z frakce Šturgia, to je jasný. Prosperitu má 669, Miliše tady má tady nějakých 58 vojáků. Posádka, jo? Nebo respektive nějaké posádky vnitřní, potom má Garrison, což je jak kdyby další posádka, ano. 136 vojáků. A základní potraviny, protože oni ti lidi musí a mít nějaké potraviny. Jasný. Plus v závorce je 4, takže pravděpodobně ty vesničky, které jsou k tomu, tak generujou. Tady je Bound Villages, Uriskala a Alof. Jasně, takže to je pod tím. Přesně tím tak, vesnice. Když zničíš v dobývání logicky vesnice, pevnost bude hladovět. Chápu. Všichni, kdo jsou v ní, protože nemá příjem potravy. Jestli tam nebudeš jako lord dovážet jídlo. Jasně. A ubyde jim z těch foodstocků. Ano, ano. Začnou chcípat. Super. Pak je začneš obléhat. Vydržíš delší dobu, třeba 2 roky a jako potom super. Si sebereš hrad zadarmo. Jasný. Sebereš pevnost. Sebereš pevnost přesně a tak. Potom jakoby oslabíš hlavní hrad, jo? Jestli to chápu správně. Oslabíš samozřejmě... Takže tady nalevo jsem si všimnul, jakože tě přerušuju, tak ano, je jako ano. Hrad jako kráva, jako takhle. Ano, to je kdyby hlavní město, jedno z hlavních měst tady vlastně té provincie. Jo, už to chápu, jasný. Tady máš Verchr. Revil, Omon, Belgar, tak to jasný, jsou všechno hlavní města, jak kdyby ty větší, super. Kde máš prostě obchodování a všechny tady ty funkce. A ty teda se k ním buď můžeš přidat a získat to tím způsobem. Samozřejmě, tady třeba vidíš vojáka, který je Svana, jo, jmenuje se nějak Svana. My za ním půjdeme, co nejrychlejc. A požádáme ho, zkusíme se jí zeptat, to je ženská teda. Ty vole, luky ne. Pěkně. Ona má divný zuby, to je jedno, vole. Každopádně my teďka pořád zháníme, vlastně děláme jak kdyby ten tutoriál, kde nám to jak kdyby nabízí, aby jsme si promluvili s 10 noblama a zeptali se jich na nějakou situaci tady v té zemi té Kalarády. Ano. A někteří to nechcou říct, jo. A tady tato třeba řekla, jo. A ne, neřekla nám to, kecám.
Každopádně většina tady těch lordů, vy si u nich musíte zasloužit reputaci, aby oni vám to řekli. Jo, tak. A promluvili jste si s těma noblama. Mm-hmm. Parádička, každopádně, tady máme tu ženskou, která je v té frakci nějak důležitá, jo? My samozřejmě, chci si s tebou o něčem promluvit, jo? Se jí zeptáme. Mm-hmm. A tady... tady říká Borec něco, že... Jo, tady je ta důležitá věc. I would like to enter service Prince Eregard, to je přesně on, a tím jí řekneme, že si chceme přidat k její frakci. Jo, jasný. Vlastně chalo. Těch Severanů k těm Sturdiánům. Chceš to zkusit? A já se chci samozřejmě přidat, ale ona se mě zeptá, jak bys nám mohl prostě sloužit. Ano, ano. A my tady máme nabídce My Sword is Yours, prostě jakože toto, že budeme fungovat jako... Jo, super, oni se tady píše přímo, co potřebuješ teda. Ano. Super. Tvůj klan potřebuje jakoby první úroveň nějakou. No, nějakou jakože prostě toto. A aby jsme tady vlastně ze Svanou, když máme s ní vztah, tak prostě třeba to na jednice nebo tady tenhle styl. A buď pro ní můžeme bojovat jako žoldák, což je v podstatě, že ona nám bude platit nějakou malou sumu za její fighty. Jasný. A my si potom můžeme nechat třeba kořist nebo to. A nebo se k ním přidat a budeme jako jarl nebo nějaký prostě lord tady té země. Jasný. Přidělí jasný. Nám pozemek, ano. A budeme prostě fungovat. Jasný. Pod králem samozřejmě Renegaldem, nebo jak se jmenoval, nevím ano. Teďka. Každopádně teďka tady nemůžeme nic, protože ještě nejsme zkušení bojovníci a musíme se nám prostě lepší grupu. Takže, samozřejmě se zeptám ještě přeruším na finální třetí verzi toho, můžeš je pobít všechny ve finále úplně, a vzít úplně, si tu zem. Úplně všechny. Jasný. Akorát ono blbě jako... Že se jich nemusíš ani ptát. Blbě bojuješ proti 900 lidem z armády. Je mi to jasný. Tady nemáme nic. A tady třeba jde voják, který se jmenuje Godun. Godun, a my když za ním zajdeme, je u něho vykřičník, tak on by nám mohl říct o té jasný, nebo jasný. Respektive tady tuhle tu věc, tady tu žlutou. You can tell me anything about battle of nějaký Pendrake, jo, a on nám to samozřejmě všechno tady vykecá, jo. Poděkovali jsme mu, já to nebudu překládat, protože to jsou většinou prostě tady lory, tady té země. Jasné. Ale má prostě u sebe 174 vojáků a takových vojáků se tady pohybuje prostě po světě třeba 220, jo. Jasný. Ono tady potom máš kolonku, která se jmenuje Unit to be in Kingdom a to když rozklikneš, tak je tam všechny vidíš, je to nádherné, nádherně zpracované a chce se vám z toho lehce zvracet. Každopádně tady máme misi jet za jeden den odevzdat toho týpka. Já jsem to řekl, kámo, jak když dobili, když dát prostě nějaký no, třeba salám prošlý, vole. Za jeden den, kámo, prostě to nebude dobrý už, no. Tak. Už ho nebudou chtít, vole. Pojďme do hlavního města, pojďme si tady splnit pár questíčků, jestli tam něco bude. Máme tady jednoho prisonera. Aby si Lukine samozřejmě... Ne, to je Wounded Troops, kecám. Nějak nahnal tu reputaci, přesně protože tak. Ty chceš prostě být Seberan. A chceš svoje město, nebo? Já chci zatím, by mi stačila vesnička a ovládat město, jako. Že bych žil ve vesnici jako skromný člověk. A prostě jako tak. Dámy a pánové, blížíme se do prvního severského města, které je trošičku větší než to, co jste doposud viděli. A tady by měl být už snížek dokonce i. Doufám, že se těšíte. Těšíte se? Napište do komentářů, jestli se těšíte. Tak, tady máme Tanir the Breaver, což je nějaký asi pivař, nebo z takového. Tak, okej. Okay. Tak, potřebuje s něčím pomoct, jasně, potřebuji s něčím pomoct. Máme navštívit Vizibrod a máme zabít nějaké lidi. Poučers jsou nějací sráči, jakože prostě. Jo, všichni zase nějací nájezdníci, jakože prostě co tu vesnici obsadili. Řekni to slovištinu, prosím. Sráči. To je krásný slovo. To je nádherný, že? To je nádherný slovo. Neboj se, zabiju všechny poučery pro tebe. Takže jdeme do vesnice a tentokrát si ten boj necháme, dámy a pánové. Na ráno? Nebo ne, respektive ne, na ne, odpoledne? Uvidíme, jestli to půjde. A já se teďka jdu ještě podívat. Take a walk around the town center. Projdeme se po městě, protože to vám chci ukázat, to vypadá mega dobře. Wow, bacha, už je tam naledí, jo, ať si nerozbiješ hubu, samozřejmě, že jo. Samozřejmě, když tady stichneme tabulátor, tak wow, se tady můžete podívat, co tady všechno je. Tady to už není jako ty klasický, že jo, jižní nebo středo zemský města. Přesně tak. Jo, že tam máš prostě chodníček, tady to už je prostě takový víc jako... Ruský. Severský, ano, ruský. Ještě chybí matriošky, paní, která prodává matriošky a zvedeme v Moskvě, tyhle. Každopádně tady máš všechny ty osoby, které můžeš oslovit, jo, máš tady Tanira, máš tady Ginnu nějakou, jasný. Peru, jasný. A prostě všechno je tady rozsázené.
celé to město Parádička. Je propojené prostě těma úkolama. Mm-hmm. Je tady kopa úkolů, která prostě... Jasný, každý tu zná každýho klasicky, takže tak, jednou to posereš, tak. Jak jsi říkal. A jako v kašičce, no, v kašičce. Každopádně... Z holou prdili. Já bych se vám to tady ukázal víc, nechci ale... se podívat do těch, na ty... Hradby, no. Nevím, jestli to půjde. Vím, že třeba tady v téhle z té lokaci, takže si můžeme dokonce koupit obchod. Jo, takhle, aha. Koupit obchod, stánek a můžeme tady prostě já nevím, třeba vlnu, nebo já nevím, cokoliv, je to... Jakože, i když v tom městě... Tady třeba malinká chybka, jo, stromek. No jasně, tak to je klasika, to je klasika. Ale jako ty tam můžeš koupit stánek, i když třeba v tom městě tě ještě neznají tolik, nebo jak no, to jasně, je? No jasně, no jasně. Tady máš nějakého, jakože lídra. Ano. A nevím, jestli u něho to jde koupit. Ne, tady musíš mít workshop master, to je nějaký, jo. Nějaký takový člověk a u něho vlastně můžeš mu zaplatit, myslím, já nevím, já jsem platil v té svojí hře, tak 13 litrů, trvalo mi úplně, jsem si odtrhl od huby a pak jsem neměl zaplacení armády, bylo to trošičku těžší. Ne, kecám, všechno jsem to měl pošefené, jo. A jako 13 litrů, myslím, to stálo. Uvidíme, možná to bude stát někde jinde, podle toho, jak samozřejmě... Město bude prosperovat, jo? No jo, jak to bude lukrativní místečko, jo? Přesně tak, přesně tak, jako říkám, celá ta vesnice je prostě postavená úplně nádherně, fakt to žeru, jako... Já už si těším na nějakou velkou bitvu, kámo. Těšíš se na velkou bitvu? Dobře. Půjdem s armádou třeba 600 lidí vyjebat nějaký takovýhle velký hrad. Jo, jo, podíváme se na questy, kam máme jít do... promluvili jsme si s týpkem, s Tialou, jasné. Máme jít do Vizibrodu. Mm-hmm. Jdeme do Brodu, jo, Uherský Brod. Tam je teďka největší korona, ale to snad nevadí. Máme jenom 21 vojáků, snad jako to nějak tady porazíme. Tak. Snad jo. Tak, už se nám rozednílo, takže samozřejmě ten fight asi bude za světla, aby nám Lukas ukázal všechny ty formace, které si chtěl ukázat. Ono to pravděpodobně nebude, protože my musíme na ně zautočit v noci. Aha. Jsou nějací sráči, zase musíme útočit v noci lidičky. Fakt mě to mrzí, ale dneska si určitě dáme, hele, tady byl další ten. Dáme si noc, tady mimochodem je ukazatel dole, máte tady summer, 14. den. Mm-hmm. A teďka je noc, tak teďka bychom na něm měli zaútočit, Lukáš, odejdeme z vesnice, jdeme tam a máme zaútočit na poučery, takže pojďme zaútočit na poučery, doufám, že teďka už něco uvidíte, možná taky ne. Jo, teďka něco vidíte, tak jo. Follow me! Tak jo, tak ukaž mi to Lukine, pojďte za mnou. A když si infantry! Stisknete jedničku, dáme shield wall a vlastně ovládáme si prostě svoje jednotky. Máme 9 archerů, 11 infantry, dáme jim volnou lineu nebo jim dáme tady ten skate. A dáme vás takhle, jo. A můžete si prostě ty jednotky ovládat úplně jako libovolně. Parádička. Jako je to mega mazec. Parádička. Samozřejmě my teďkon útočíme, takže oni za tebou nepůjdou, jestli to chápu správně. Jo, jo, jo. Takže musí se jim ty. Ještě jsem nezjistil na to, jak mám označit obě dvě ty jednotky, aby za mnou šly obě dvě. Zkuste to rolnu, jestli náhodou to nebude s tím. Hej, bič! Kámo, ten cínek se vyzná. Je dobrý, tak jo. Už slyším hudbu, každou... A vpravo jsou luky. A není jich málo. Ty už nemáš luk, ten už jsi nenechal. Ty, dobře. Máš v rameni šíp, jestli se nepletu. Jo. To bylo hrozně... Tyhle luky ne, ty ti dávaj, jo. No dej jim tam. Krásná práce, jednička, další bříško. Musím odjet. Nice, ten dobrý, to ti vzali. Zabili ho, já nevadně. Spany si skály. Já nevadně následujou. Jebo. Nice. 38 damage. A tady ta sekírka je hrozně krátká, my si později musíme, jo, tamhle je týpek. Vzít nějaký obouruční meč nebo něco? No, něco dalšího prostě. Kámo, ty budeš potřeba felčara jako. Co se budem bavit, ty felčar? Máš... No jasně. Ty to máš za šípa... Co tam dělá za tím stromem? On se tam schovával, on si myslel... Wow. Tak jo, já si přepnu na sekirku. Dává kámo, ale mohli byste ho jako zabít třeba. Tak, pořád tady máme ještě nějaký. Tak jo, za mnou hoši. To asi docela rozlehlý, že jo? Je to. No minimálně ono... máš dva šípy jako v levém rameni. Já jsem odolný synek, víš. A tvůj kůň má probodlej krk, ale v pohodě. Dáme charge a kde pak je máme? Oni ty jednotky jsou naprogramované tak, že ví kde. Jo, ví, kde, jasný, ví, kde jsou. Jo. Jasný. A to jsou všechno lučišníci, koukám. Ty vole, pěkně se strafil. Bacha, jo, musím odjet. Máš hrozně málo života už. Jo. Myslím, že když je trefíš šíp do hlavy, tak jsi jako total. No, je to tady udělané tak, že máš jak kdyby helmu a že ti to neubere úplně plné životy, ale je to. Ty máš textilní helmu. Mám textilní helmu, která prostě něco odrazí. Samozřejmě zvítězili jsme nad poučrama.
Získali jsme nějakou morálku a máme tady teda morálku a tady tohle stojí 2,5 něčeho. Nevím. Renome, mi to přijde renome, ne? Není to renome? No možná. Tak, protože morálku tu máš pro svoje jednotky a renome máš, vole, to je ten vliv, že jo? Možná. Každopádně, dívej se, máme tady 10 ledrů, která jedna se prodává za 78 a když vám ještě tady takhle tak ukážu, can sell at Poros za 164, can sell at Licaron za 170 a Aprela, nebo Amprela, tak se prodává za 131. Pěkně, je to vždycky dobré se dívat u tady těch prostě surovin, abyste věděli, jaký prostě je nejvýhodnější kurz, kde je to prostě nejlepší prodat. Ty to máš kvůli tomu, že máš schopnost jako trhaře, nebo jako obchodníka, teda takhle. Trhař, kámo. To je jako když ti roztrhám triko. To jsem ještě neslyšel. Ty krása, jako pěkně. Nebo proč to máš tady to? To vidíš po každý, nebo to vidíš jenom ty, jako za svou postavu, protože máš obchodníka? Ono podle toho tam, kde, jakože myslím si, že cestoval. My jsme byli v Tialu, my jsme byli v Amprele a byli jsme i tady někde tady v tomhle tom. Myslím si, že to takhle takže tak je. Takže ty vlastně víš ty aktuální kurzy. Ceny, jako. Přesně tak. Tam, kde projdeš a tam potom se to už kdyby bude měnit. Jasný. Takže jsme to splnili, super. Dostali jsme za tu misi nějaké peníze, už jsem si ani nevšiml, co toto. My teďka vlastně tady plníme to, že máme najmout jednoho kompaniona a máme dosáhnout prvního tieru. Renown, jasné. Reach clan tier, takže ano. To je to renomé. Klan máme toto a tady vlastně máme ty rozkazy a tady tyhle ty věci. Takže tak. OK, já jsem tady ještě slíbil jednu bitvičku. Pojďme na nějaké vojáčky a potom už toto. Já chci ukázat prostě bitvu. Za světla. Máme samozřejmě 20% života tady dole. Tak, teď už ti vypršel ten úkol, jestli se nepletu. Přesně tak, ten jsem nesplnil, to se nedalo splnit. Takže seržant, jak se jmenuje, prosím tě? Pinteros, tak nám normálně zůstal. A teďka ti ukážu další věcičku, když si tady až ten klan. Pinteros, my si na něm můžeme vybrat, na něho specializaci, v našem klanu. Protože ji nemá. Nemá žádnou specializaci, což teďka znamená, tady vidíš vlastně na jeho skilly. Mm-hmm. On neumí skoro nic, jo, je to prostě totální, že brák umí rychle utíkat, umí tady nějaké základní dovednosti prostě se zbraněma. Mm-hmm. A my mu tady můžeme dát Quartermaster, což je nějaký ubytovník, týpek, Sergeant, což je léčitel, Engineer a Scout. Engineer, nepochopil jsem zatím, na co je, ale možná stavitel, bude mít nějaký bonus. Já si taky myslím, že... Dobře, ale to se rozhodneme v příštím díle, asi, možná. Přesně, a teďkon pojď, kámo, na tu bitvu, já chci vidět přesně prostě... Tak já se tam mám jenom scouta takhle a pojďme tady na nějakou bitvičku najít nějaké malé sráče, nějaké malinké pivíčka, tak říkajíc. 100% budou někde. Já si myslím, že jo. Musí mít. Co tady ty? Těch je hodně. 32 lidí, ty se zvláště. Ty nejdeš vždycky, jako do víc nejdeš nikdy, jako. No, můžu jít do víc, ale tady tohle je z království. Aha, vlevo! Viděl jsem. No, pojď do nich! Banditi, to jsou dlouhoprstí banditi. Forest banditi, tak jdeme na ně. A máme tady 5 lidí, kteří samozřejmě se vzdají, nebo nevzdají. Takže jdeme na ně. Tak. A teďkon nám pojď ukázat, že střílí z lukyšníkem. Je tady kurevský moc stromů zase. To nevadí. Tak, paráda. Hoši. Archers! Form of phalanx. Forward! Tak jo. Už po to vypali. Jednička, sformujte liney. Jo, takhle. Vystřílíte na hodně velkou dálku. Tak jo, infantry, pojďte dopředu. Oni mají lukostřelku. Jako vypadá to hodně pěkně. Normálně mi to úplně připomnělo. Zabili jsme nějakého Bushwalkera. Krále Artuše, ty vole, mi to úplně připomnělo jako teďkon. Já vím, že sice samozřejmě soustředíš na tu bitvu, ale pěkně to mají propracovaný, pěkně, bacha, koupíš ji asi. Jak má, ty vole, ukaž ten štít. Počkej. Pěkně, jak tam prošpíkovaný. Ty. Jako je to mega mazec, je to mega mazec. Dámy a pánové, to bude všechno pro tady tenhle ten díl. Trošku jsme si zase zabojovali, splnili jsme pár úkolů. Ano, hlavně jsme dorazili na sever a Lukin má proboreně zase koně, takže my budeme asi dostat k nějakému veterináři, nebo to vidím takhle. A propichli mi vak, kámo, doma s pivem, ty vole. A ještě koně, vole. Ano, přesně, do čísla, vole. Jako nedá se, no. Dámy a pánové, to bude všechno pro dnešní díl, děkujeme vám za sledování. Uvidíme se příště. Mějte se. Čau, ahoj.